Hele, borci, s tím, to, že jsem byl venku, nemá nic společného s tím, že se dneska otevřely školy, OK? To je čistá náhoda. Že dělal to a to a to. A on to věděl, že jí bylo... Samozřejmě. Když mi posílal, že už je ve vlaku a jede domů, tak šel do kina se 14-letou slečnou, která byla moje kamarádka. No prostě teda... Ležel na mě a měl ve mně prsty. A pak pár dnů asi, nebo nevím jak dlouho na to, jsem se dozvěděla, že on si to vlastně natáčel. Ani ne, že by to řekl mě nebo něco, já jsem se to dozvěděla tím, že mi někdo poslal klip ze streamu. Kolikrát jako a i když jsme spolu spávali, tak já jsem pak nechtěla, ale jemu se prostě podařilo, že jo, to mám taky screen, kde on vlastně píše, že je strašně šikovný, že i když ty holky nechcou, tak ví jak na to, aby vždycky polevili. A že i když já mu teďka řeknu, že spolu nebudeme spát, tak ví, že prostě budeme. Ne. Takže jako vlastně neřešil to, že tam ti podvedl před zraky tvými. Zajímavé. To bylo na normální bázi. A tak mi vlastně řekla, že na ní aj šahal a podkraťa se a takovýhle přímo jako do ní. A už to zase začalo se slečnama, šahání na ně a tak. A pak vím, že já jsem celou dobu koukala do telefonu a najednou slyším mlaskání. A já jsem nebyla schopna se podívat nahoru. Já jsem úplně zamrzla, úplně se mi roztřepaly ruce, že prostě by mě fakt jakoby můj kluk začal podvádět přímo přede mnou prostě na našem hotelu se slečnou ještě, která prostě plakala, měla přítele. Přátelé, dneska uvidíte velmi zajímavý rozhovor ve věci opatrně. To nemá vyladěný zvuk. Simona včera zvládla dva silný rozhovory. Jeden s nezletilou slečnou, která s ním v době, kdy byla nezletilá, měla bez souhlasu určitou věc, to uvidíte. Rozhodli jsme se, že to s tou nezletilou dáme až jako další video. Dneska za chviličku uvidíte video s bývalou partnerkou Opata. Jestli někdo věřil na nějakou presumpci neviny, tak jako ano, presumpce neviny je, ale tady v tom případě si nejsem úplně jistý, jestli jako mezi lidma to tak je, když se nám ozvalo přes 10 poškozených na základě jednoho blbýho videa a nedokážu si představit, co se stane po dnešním. Simo, hvězdo. Bývalá přítelkyně Opata, je kdo teda? Co to bylo za slyšení? Je to Ivetka. Chodila vlastně 3/4 roku, ale za 3/4 roku si myslím, že Opat stihl napáchat škody víc než dost. A že tam jako řekla hodně zajímavých věcí, které vypovídají jasně o tom, že ten člověk neviny určitě není. Jo, to je ta Ivetka, jakoby velmi oblíbená ve všech těch jeho streamech a tak podobně. Jeho komunita tu holku určitě 100% většinově zná. Určitě. A myslím, že bude i ta jeho komunita velmi překvapená. Nejenom mě, ale jí přišlo hodně zpráv od dalších poškozených, takže... Ale tam je potřeba dodat jednu věc, jo. Samozřejmě my ctíme presumpci neviny, ale když to řeknu blbě, když teďka budu koukat z okna a někdo mi ukradne auto, tak já o něm klidně velmi, velmi rád jako i hned řeknu, že to je zloděj aut a nebudu čekat, až budu mít v ruce nějaký papír s rozsudkem, kde bude napsáno ten a ten tehdy a tehdy ukradl auto a proto je to zloděj aut. Jo, takže presumpci neviny ctíme. Velmi zajímavý je vyjádření Opata třeba ve smyslu toho, že sázková kancelář, která zrušila díky nám spolupráci s Clashem, tak s ním spolupráci nezrušila a točky dělat bude. Jedná se tady o tu krásnou sázkovou kancelář. A zároveň vám to tady černý a bílým pustíme. Točky dělat bude. Točky s Merkurem se neruší. Točky, jediná teda změna je, že dneska nebudou točky, ale že budou až zítra. Přesně jak říkáš, v tom mediálním prostoru ta presumpce neviny by měla být vnímána. Kámo, oni najdou všechno, když zase streamu. V poslední chvíle někdo dával velký mediální prostor třeba Dominiku Ferimu. Prostě Opat nesmí streamovat teďka. Byli potom následně odsouzený za ty věci a bylo to evidentní už v té chvíli. Oni využijou všechno. Tak dobře, nevíme, jestli udělali nebo neudělali, ale nedávejme jim ten mediální prostor minimálně do té doby, dokud se nerozhodne o tom, co se stalo nebo nestalo. Uvidíme, jestli Clash podojí nebo nepodojí, no, tady to téma. Další velmi zajímavý vyjádření Opata je, že v Clashi stále bude, takže to vám taky asi pustíme. A zápas s Caesarem budu mít, protože samozřejmě zatím to je jenom jakože nějaký trestní stíhání, nebo ne trestní stíhání, jako podaná obžaloba, nebo... A poraný prostě právní, nevím jak se to jmenuje, já nevím, okay, já se tomhle nevyznám, kámo. Já jsem to neviděl jakoby hnedka, když to vyšlo, já jsem byl s Žolíkem v kině na Hellpix. Nehledáš někoho na Boston moderátora, můj stream dostává kancel. Je to, že se tady už neřeší to, zda něco udělal nebo neudělal, ale že neví, kdo je ta holka. Než se vyjádřit spíš té holce, co tam bylo křivé obvinění, než to furt točit kolem Majka. Já bych se rád vyjádřil k té holce, ale já... A víš, pak říkal, že ví, kdo to je. ...stoprocentně, která holka to je, OK? A já tady nechci mluvit o nějaký jiný holce. Jo, aha. Samozřejmě já mám taky nějaký informace, OK, který nebudu sdělovat. Aha. Ale já prostě nevím, která holka to byla.
Tak teď se dozví, kdo všechno jsou ty holky. On ví, která je ta holka, ale on neví, která z těch jako stovky holek, která je ta jedna konkrétní. Jo, tak teda vlastně. To je ten největší. Ale on pak řekl, že to ví, ne? Za ně všechno víme my. Uh-huh. A teď se to za ně všechno dozvíte i vy. Tak mu to můžete rád vědět a můžete ho trošku informovat o tom, co zřejmě prospal, anebo v nějakém delíriu jako pozapomněl z toho svého života. No. Protože to se evidentně stalo. No tak jo, tak jdeme na to. My tady budeme zmiňovat slečnu, která vlastně byla v předchozích videích. Tu slečnu nebudeme jmenovat, budeme ji říkat holčina. Můžeme. Jo, můžeme si vymyslet nějaké jméno, ale můžeme ji nazývat prostě holčina. Kde je to v Brně toto? A já bych začala asi u toho, jak to vlastně u vás, vlastně ty jsi chodila s opatem. Jak dlouho jsi s ním byla? Od cca června 2019 do března 2020. Jo. A začneš nám to teda vyprávět, jako, jak jste se seznámili, jestli tam byl už nějaký nátlak jako v té době, kterého ty jsi třeba nevšimla, protože jsi byla zamilovaná? No, seznámili jsme se na Instagramu, že mi napsal, že potřebuje úkol do školy. A já jsem mu odepsala a on prostě umí úkol do školy. Takže jsem se s ním bavila a všechno. Úkol a do školy. Jsme se jako strašně často psávali. S tím jsme se domluvili, že se uvidíme na první akci na Bosku, to bylo v červenci. A on něco na tebe potřebuji. Jsem úplně úžasná, skvělá slečna, že prostě kdyby si mohl vybrat jednu, se kterou bude žít, dokonce kterou si vezme, takže ty to budu já. Ty pičo, jaká manipulace. A že neví, proč jsem není tak hodná, ale že prostě mu to dělá strašně dobře, že má špatný období a že konečně ty piče, co? Tohle nemůžeš říct holce, když s ní chceš jen šukat, prostě kámo, to nejde. To není rys, to je, vole, El rys. To je doslova, fakt byl hrozně hodný. To není rys, boj si, vy jste úplně kokotí. Vosk je co? Ne, to nebylo Vosk, pardon, Advik to byl, myslím. V Praze anime taková akce. Jo. O tom mi právě říkala i slečna v předchozím videu. Jo, tak tam jsme se viděli vlastně 2019 červen. A tam to bylo taky všechno fajn, ale začal pít a už tam naprosto taky slečny zkoušel něco i pod 15, i nad 15 a takhle. A tam už jsem ale zároveň byla docela namotaná, protože on tam, jak byl opilý, tak on tam naňořoval, že jsem k***va a takhle. A mě to bylo jedno, já jsem se o něj starala prostě. Samozřejmě jsem s toho byla kusná, ale starala jsem se o něj. Pak a proběhlo tam třeba to, že jsem mu jako říkala, hele, prostě takhle jako ne, nebo? Ne, já si myslím, že já jsem z toho byla jenom smutná, ale že jsem si z toho nic nedělala, že prostě opilý. Jako kamarádi ti mu říkali, že takhle se mnou nemůže mluvit. Jasně. Ale mu to bylo jako on byl fakt mimo. On mě pozvracel nohy, rozbil mi hlavu o chodník. Jak byl opilej, já jsem jako se snažila omylem, tahat. Nebo... Jo, omylem, jak byl to, tak já jsem se snažila prostě tahat pomoc mu a tak. A pak už to bylo teda v pohodě. Pak jsme se, myslím, neviděli a pak byl hit point. Tam to bylo. Vy jste spolu chodili, ale nějakou dobu... No, ono to bylo, že prostě on furt mi předtím na tom začátku říkal, že nechce vztah, že jakoby nejsme spolu. A pak najednou, že jsme spolu a bylo to celkově takový zamotaný. Takže já ani nevím, jestli jsme vůbec spolu toho června byli nebo až později, ale já jsem to vnímala, takže to takhle zamotáš ty holce hlavu jak blázen. S tím, no. Že pak byl hit point, to jsme se viděli znovu. A to už holka neví, na čem je, tak je úplně namotaná. Omlouval, dělal i video omluvný, kde říkal, že jsem jako jeho slečna a tak, takže to už vím, že jsme spolu byli. A tam to ze začátku. Takhle byli, ale předpokládám, že jste to vnímali jako obě strany. Jo. Už stejně. Doufám. Jo. A pak vlastně byl ten hit point, tam to ze začátku bylo také v pohodě, ale pak zase přišlo na alkohol a už to zase začalo se slečnama, šahání na ně a tak. S tím, že co? Vlastně vím, že to je i na záznamu, jak tam prostě nějaký ty slečny objímá a i třeba tady tu slečnu, která je v těch nějakým tam z předešlých dílů. Jo, to mi říkala, no, že tam byla s přítelem a že jo. On... Jo. A je to určitě i někde na záznamu, jakoby na YouTube. S tím, že ta slečna takže potom se ví, o koho plakala jde. Kvůli tomu příteli, takže já jsem šla zrovna na hotel, tak jsem ji vzala jakoby ale sebou. Ale to byl ten, jo, to byly ten hit point. Jo. Takže na hit pointu tím, to bylo. Ona vlastně plakala, tak já jsem, že ji vezmu jakoby sebou na hotel a zjistím, jako co se děje a tak. Tak jsme si povídali a pak tam přišel Dan. Jo, ty jsi nabíjela vlastně ten telefon. Jo, já jsem seděla za postelí, tam vlastně byl pokoj, takhle byla postel, takhle byla nabíječka, já jsem seděla tady za postelí na zemi, nabíjela jsem si telefon. Opřená asi o postel, předpokladám, že jsi byla, nebo? Já jsem nebyla zády k posteli, ale ta postel byla docela jakoby vysoko, takže jsem nějak extrémně moc ona jí vzala na pokoj. A pak vím, že já jsem celou dobu koukala do telefonu na a najednou pokoj, slyším laskání. A já jsem celá a to už si viděla, že on jako přišel do místnosti? Já jsem nebyla schopná, jo, on šel, ale pak slyším vlastně mláskání. Jo. Jsem nebyla schopna se podívat nahoru. Já jsem úplně zamrzla, úplně se mi roztřepaly ruce, že prostě by mě fakt, jakoby můj kluk začal podvádět přímo přede mnou prostě na našem hotelu se slečnou, ještě která prostě plakala, měla přítele. A přišel ke mně a prostě
mě svalil na tu postel, v podstatě na mě tak jako ležel, jakože byl nade mnou přímo. A proč jsi neřekla, když tam byla Iveta? Já jsem měla kraťasy, mohl tím pádem, já jsem právě jako cítila jeho ruku na stehně a už jsem věděla, že jako, a on prostě v tom pokračoval a si vybavu, jak u toho hnusně dýchal, jako přímo nade mnou, nad mojím obličejem hnusně dýchal a prostě jsem, no prostě teda ležel na mě a měl ve mně prsty. A já jsem byla jako, že jí pomůžu a pokecám si s ní a tak. No a pak slyším, jak si lehají na postel a prostě furt slyším jenom mláskání a pak dejchání. A nedalo ti to se jako třeba podívat? Co? Takže ona prostě i vedveme holku, kterou opat objímal na hitpointu, nebo něco jiného, ta se tam rozbrečela kvůli tomu, že měla přítele a že ten přítel byl nasranej, že jako se objímá s opatem nebo něco. Ona tu holku veme na svůj pokoj. A ta holka je na tom pokoji, teď nevím, proč, jakože, proč si spolu nepovídá, nebo proč ona je i ved na telefonu a proč ta holka je v posteli. Přijde opat a povalí tu holku na postel. Jako, já chápu, že Ivet potom jako v momentě, kdy slyší mláskání, tak je jako v šoku a nejako, chápeš. Nepodívá se na vrch, protože jsi prostě v šoku, ale proč to, prostě ta holka jako neřekla pomoc, nebo já nevím. Já se s ní seznámila, jo, Ivet je tady. Já se s ní seznámila, že je kamarádka Dana, pak jsem ji tam viděla plakat skrze jeho BF. Jo, počkej, takže ona už na tom hotelu byla? Pak jsem ji tam viděla plakat skrz, ty jsi přišla na hotel a ona tam byla, nebo? Pak jsem ji tam viděla plakat skrz jejího BF, tak jsem si ji vzala s sebou na pokoj. Aha, bo jsem ji si šla nabíjet telefon. A pak si šla nabíjet telefon a jak jsi nabíjala telefon, tak přišel opat a prostě ji povale na to. A proč ta holka nic neřekla, prostě třeba jako pomoc, nebo jako jdi pryč, nebo... Netrix, díky za Prime. No, já jsem si to vyfotila a neuložila jsem mi to, bohužel. A navíc už mám úplně jiný telefon. Co a vyfotila? Pak, tak pořád je to vlastně 5 let stará jako věc, takže... Pak je vím, only. Že prostě on šel zase zpátky do té koupelny a teďka si prostě sedla. A já jsem najednou odmrzla. Proč máte sub only? Nemějte sub only. On se vrátil. Když píšou NPCčka, tak je nechte psát, whatever. A už mě chytil totální amok, když jsem... Když prostě hejtujou ty holky, tak je zabanujte, dejte jim permu. Prostě pokud je tady nějaký hate, přímo hate na nějaký osoby, tak prostě perma čus. Nemám problém. Aspoň budou unban requesty. Počkej, Ivetka, já dám Ivet se vypko aj. A ti víc vidím v tom chatu, protože to jede moc rychle. Kámo, ale tohle je crazy, že prostě on přijde. Asi ožrali teda na ten hotel. A boj si, jestli bude hejt na Ivetku, tak máte permaban, jo, by the way. Jenom vás chci varovat. Jako varuju tady všechny opat boys, pokud jako budete nějak útočit na jakoukoliv osobu tady v chatu, nebo na ty osoby ve videu, tak máte permaban a nedám vám unban. Pokud máte issue s tím, že si to vymýšlí, tak prostě čekejte na celý video. Podívejme se na celý video, pokud tam prostě bude 15 holek, co to potvrdí, že měli stejný příběh, tak prezumce viny v ten moment nefunguje. Prezumce viny funguje v ten moment, kdy prostě to stane s jednou, s dvou, s tří, čtyřma holkama, protože normálně, když nejseš slavnej, tak prezumce neviny funguje jenom s jednou holkou. Pokud už jsou dvě holky, co říkají, že seš násilník, seš kurva násilník. Pokud funguje, dokud neodsouzí, u mě ne, já ti říkám, jak to funguje u mě. Já ti říkám, jak ti funguje u mě. Pokud bude úplně random NPCčko chlap a dvě plus holky o něm řeknou, že je znásilnil, tak já budu věřit těm holkám, že je znásilnil. A nebo že je kokot. Odsoudit je nemůžu. Ale budu si myslet, že ten člověk je kokot. Pokud seš slavnej influencer a řekne to 5+ holek, v ten moment věřím asi těm holkám. Jo? To, že jako já ho odsoudím, pičá, nejsem žádný soudce nebo policajt. Já si prostě udělám svůj vlastní názor.
a říkám vám tady svůj perspektivní vlastní názor, jak to já řeším. Přemýšlíš jak 12-letý? Proč? No jasně, ty holky se nesmí znát a nesmí to, a musí to být jako nezávislý zdroj samozřejmě. Takže když o tobě řeknou dvě holky, že si je znásilnil, tak mají pravdu. Ne, ale budu si kurva dávat bacha na toho chlapa a budu si volat takový sus a budu si říkat, ty pičo, tak ty vole, tady to začíná být sus. Tady vole, ten člověk, o něm dvě holky říkají, že je znásilnil, tak ty vole, kurva, jako bacha, bacha. Jo, budu si dávat kurva bacha. V chatu už si znásilnil 3 lidi, takže co teď? Já jsem influencer, sežím další 2. Prostě jsem mu začala nadávat. A takhle zbalila jsem si věci, vzala jsem, já jsem řekla její jméno. Slečna si sedla na židli. Vypipneme to, nevadí. A vzala jsem aj slečnu a odešli jsme pryč. S tím, že já jsem se jí ptala prostě, jestli na ní aj nějak šahal. A takhle, a v ten moment mi řekla, že ne. Ty jsi neměla nějakou jako zlost? Že ne? Jakože nebrala se proč to neřekla? Trošku jasný, v ten moment ne, protože prostě už předtím tam přede mnou dával pusinky a takovýhle věci jasně. Několika ti holkám. Takže jsem řekla v hlavě, že asi je toho schopný to udělat, jo. I když třeba by ta holka nechtěla. Jo. A tak jsem teda vzala pryč, odešla jsem a to už jsem byla úplně jako z toho psychicky jako špatná, takže jasně. Jsem seděla s věcma u vlaku, pila jsem si pivo a psala jsem mu. Uh-huh. Ten screen jsem, myslím, posílala. Jestli jako, jak můžu říkat, že mě miluje, když prostě je schopný mě podvádět přímo přede mnou a tak. Jasně, já jsem četla, no. A chcete pak to číst, nebo to přečtete? Jo, já jsem odešel. Kámo, jak mě můžeš, to je potom, tohle po tom hotelu. Jak mě můžeš do piči vůbec říct, že mě miluješ, když přede mnou to zkoušíš na holku, líbeš jí všude a nevím co. Teď už víme, že v ní měl prsty v té druhé holce. Jak můžeš vůbec něco takového říkat a dělat, že to myslím vážně, s citama se nehraje, s láskou se nehraje. A on napíše, jo, já jsem odešel. Ach jo. Ach jo. Tohle není žádný důkaz, no není to žádný důkaz, ale prostě víc je funny, tady budou opat boj, co si myslí, že prostě Dan je, vole, W King, W chování, vole, je to, vole, based God, legit to, ne. Borci, jestli si myslíte, že opat tady v tomhletom based a píšete v WW opat, tak sorry, ale není. Takhle prostě to prostě není to správný chování. Ty prostě legit máš svoji přítelkyni na hotelu, přijdeš tam, strčíš prsty do nějaký jiný holky a pak ještě svedeš tu vinu na tu svoji holku, že odešla. To je extrém a jestli vy si myslíte, že to je W, tak se prosím takhle nechovejte. Jo, je to velice špatný, neměl by to být váš vzor. Jestli se takhle budete chovat k holkám, tak z těch holek potom budou holky, které mají velmi těžký issues mentální a nedokážou navázat normální vztah. A potom kokot jako jsem já, to bude muset spravovat po vás a vaše hovna uklízet. A kurva mě nebaví, vole, prostě rok pracovat na nějaký holce, jenom abych pak zjistil, že to nemůžu fixnout, protože jste to dokurvili takovým stylem, že to nejde fixnout. Jo? Ty jsi hodně v piči. Aha. Poslouchej ty kokotko. Brexy donate 50 korun českých. To jsem chat hodně píše dvojité V, protože opat za jeden den měl interakci s dvakrát více slečnama, než oni za jejich 12 let. Ty vole, tady je hodně NPCček. Komentáře typu, jakoby vy se mnou argumentujete tím stylem, že mi napíšete, taky chceš mít 14-letou otazník. To co je za argument? Borci, vaše internetová stopa je váš nick a když napíšete takovouhle věc, že prostě váš argument na můj argument je to, že chci 14-letou holku, tak legit vám je prostě 14 a máte 60 IQ a budete ty vole hodně v piči. Ve světě. Je mi vás líto, je to blbý. Jste hloupí. Ne, mě to baví se hádat tady s těma kokotama. Legit.
Já prostě čekám, co z nich za hovna vypadne. Mě to fascinuje. Mě reálně fascinuje, jak z některých lidí můžou vypadnout tak velký hovna. Legit prostě... Ty vole, co oni mají v hlavě? Co prostě ten člověk má v hlavě, aby argumentoval tímhle stylem? Ty vole. Pak jsem se teda vrátila zpátky na hotel, protože jsem neměla kam jít. To jsme se vůbec nebavili, furt jsem jakoby na něj byla zlá. A co mě přišlo strašně vtipný, tak... Borci, já neříkám, že... Zatím neříkám, že komu věřím, zatím neříkám, na čí jsem straně. Zatím říkám... Zapni to, ty piči, držte hubu, kurva, nechte mě mluvit a pak to zapnu, ok? Zatím říkám, řekl si to vyloženě? Co jsem řekl vyloženě? Jediný, co jsem řekl vyloženě, je, že pokud tady bude 5 holek, který řeknou, že opat nějak znásilnil, takže ty vole si budu říkat kurva, tak to je mega po piči a začíná hodně sas a asi jim věřím. Jo, ale zatím jsem slyšel 2 holky. A druhá věc je, že ty věci, co já říkám, pokud já říkám, že tak, jak se zachoval Dan podle tady těch screenů, tak je to hypotetická událost. Jo? Já neříkám, že to tak je, ale říkám, že pokud se tak zachoval, že doslova přišel na hotel, kde měl svoji přítelkyni a začal prstit druhou holku, která měla přítele, tak je to pičus. Tečka. OK? Takže si pojďme ujasnit, kurva, co říkám a neříkám, protože vy mi zase jako dáváte věci do huby. Střelec, aha. Kámo, tato populace je doomed. Ty pičo, tato populace je doomed, kámo. Legit, my prostě, jestli jsou tady nějaký aliens, tak oni prostě, my jsme pokus, který se nevydařil a oni nás sejmou, kámo. Sejmou celou planetu, když prostě uvidí, jak tato populace funguje. Ty pičo. Tak, jdem pustit video. Ono se pak šlo na afterku a já jsem prostě, oni se ho vyzvedli před hotelem a já jsem poslouchala, jak říká, že jsem naštvaná, že jsem nechtěla trojku a že jsem se prostě urazila. Počkej, co? Co? Počkej, co jsem to zase kurva slyšel? Kde tohle začíná, nebo tohle začíná? A že jsi nechtěl to jméno ošukat prostě a že ti bylo jedno, že tam jsem? Počkej. To vlevo nebo to vpravo? Proč to zase ignoruješ, co jsem napsal? Smiley face. Myslím, že jsem piča. Pak se divíš, že ti furt píšu furt dokola. A že prostě si budu myslet, že si chtěl nějakou trojku otazník a uděláš ze mě ještě piču, než aby si mi řekl pravdu. Myslím, že já neslyšela, co si říkal venku před hotelem, že jsem piča, že jsem se urazila, protože si chtěl trojku a já ne. Tady předpokládám. Furt se to nahromažďuje, že jo, něco. Byla ok. Vytočilo mě, když jsem ti řekla už ne. Ty ses jen usmál a dal si asi... tak další 3 kisses. Počkej, takže ona jako Ivet řekla, že jako ona byla na tom hotelu a podle tohohle řekla, že jako a dost a on furt jako pokračoval v líbání ty holky, ale ta holka, jako, proč ta holka nic jako neřekla, ta druhá? To je zase na jinou holku, aha. Jakoby potom, co si chtěl snad ošukat někoho na hotelu a sahal si ji tam přede mnou na vagínu a chtěl jí líbat a nevím co, tak to mě totálně vytočilo. VTF, všiml jsem si. Jako čeho si všim, že se vytočila. To jsem se lečit cítila na nule a pak na té afterce, když se chtěl asi tak se třeba se třema holkama líbat a furt si na ně sahal. VTF, tak to fakt nevím, to si fakt nepamatuju, že bych v té kůlně... V kůlně, aha. Takhle. A o té trojce, když tam přišel, řekl o tom něco? Ne, neřekl vůbec nic, ale hlavně, jak by si mohl myslet, že by byla nějaká trojka, když já sedím na zemi za postelí a jako... No, spíš jako mě šlo o to, jestli jako třeba ať už tebe, nebo tu slečnu s tím jako nějak jako obeznámil, jako jestli vůbec nebo konfrontoval, jestli přišel a řekl, hele holky, já chci jako s váma trojku nebo něco. Ne, ne. Vůbec nic, ok, no. To zajímavý způsob. Ani myslím, trojky. Že mě za ten vztah snad nikdy neřekl nic o trojce. Takže to bylo
bylo to divný prostě. Okay. A to mě fakt jako naštvalo. Ale pak jsem se rozhodla, že prostě půjdu za něma, že mi psali kamarádi, ať nejsem uražená. Když jsem byl naposledy v Kuně, jak jsem s tebou dával Jäger, jak kdyby to byla voda, to si nepamatuju. To je nějaká lež. Já a Jäger bomby, A takovýhle, tak já jsem byla jako, tak asi s tou prostě dělám vědu, tak jsem uražená, tak jsem šla tam. On už byl mimo úplně a on vlastně celý ten den dělal úplně hrozný věci, on to streamoval všechno, oni ho vyhodili z toho hitpointu. Já jsem to si pamatuju. Mě tam prostě říkal, že ty tady budeš stát, nebo spolu skončili jsme a takovýhle, tak, jo. A ty si pořád tohle jsem v životě neslyšel a neviděl ani na tom hitpointu. Ale jedno, co jsem... Poslouchej ty kokotky. Jediný, co jsem jako to, donate 50 korun českých. Tak vím, jestli co dělal na, hotelu, že tam řval na hitpointu. O které se píše na těch screenech není tak 14, tak absolutně nechápu, proč tam ty screeny jsou. Reálně jde Iveta flusat na svýho ex, protože má po x letech zlomený srdíčko a lidi tohle reálně baví xd. No když však tam říkali, že je 14. Však ty holce na hotelu bylo 14. To ale, hej, to trochu ale vysvětluje to, že furt to jako nevysvětluje, proč třeba neřekla pomoc nebo něco ta holka, co ta byla na tom hotelu, na tom hotelu s Ivet s Opatem, ale už to trochu začíná vysvětlovat, proč jako ona třeba zmrzla, víš, že jako chápu, že 14 letá holka, když na ní začne sahat, vole, 18 let, 19 letý borec, tak prostě zmrzne, ale furt je to takový divný. Půjď si ty YouTube, co jsem posílala, jdu se podívat. Drž píču, ty děvko. Je mi to u píči, vole. Já se nechám rozbít hubu, vole. Co jako, vole. Tak pojďte, vy čuráci, vole. Tak pojďte, vole. On byl tak fat, to je. Ne. Jo. Ne, stop it. Jo. Čuráci se chovají na kameru jako největší borci, vole. Až mi rozmrdají držku na kameru, tak můžu. Ne. Co chceš? Máš minutu, jednu minutu. Chceš? Jednu minutu. Co chceš? Lásko, prosím. Co chceš, jednu minutu máš? Přestaň být tak agresivní. Absolutně ti to za to nestojí. Prostě tě lidi. Ty čuráci mě chytli pod hlavu a já si nechám na odrižku. Víš, co udělali? Co udělali? Já jsem se tam odbila s jedním kvanouškem a oni mě chytli za hlavu, ty čuráci. A odvezli mě. Jako takže ty tady stůj. Nebo se půl končíme, ať to říkám na rovinu. Mě to jenom píče, vole. Budeš tady zítra? Ty tady taky stojí, jo, budu tady zítra. Já si udělám na držku, co nějakou, nějaký, vole, bodyguardi. To byla éra, kdy koukal furt na Bejra, ne? A začal se prostě podle Bejra chovat. Jenže, kámo, tohle, ale tohle je prostě problém s mladýma klukama, jo. Ty máš Aleše Bejra, který ten člověk to očividně hraje, prostě to pozná, že to je herec na světový úrovni, vole. Že má prostě dvě persony a že když je na kamerách, tak hraje tohle. A pak máš mladý kluky, který na to koukají, nepoznají to. Nepoznají to. A prostě se začnou chovat a myslí si, že to je normální. Co to meleš? No melu, že to je, že je z mýho říkám názor toho, že když prostě jsou influenceři, kteří se chovají fakt, že dělají brikule jak kokot a koukají na to malý děcka, tak to ovlivňuje ty děti, jak se pak budou chovat. Prostě některý lidi to, některý děcka to ovlivní a některý ty děcka si ho vemou za vzor a prostě se pak budou chovat o to hůř. A to je pravda a prostě mi to jako... A proto je to blbý. Jo, proto je blbý, protože prostě... No jasně, jsme spolu byli 2 měsíce třeba. Jo, jasně. A byla to první láska pro tebe, nebo? Ne. A když jste spolu začali být, tak byl to jako pro tebe nějaký jako idol, nebo vzor, nebo sledovala ho? Já jsem ho vůbec neznala. Ty jsi ho vůbec neznala, jo, takže pro tebe to byl úplně prostě neznámý člověk, kterého tady dneska potkáš na ulici. Prostě, jo, on mi napsal, že on zná mě přes moji kamarádku. Jo. Ale jako líbil se mi prostě a tak, ale jo, tak jsem, jo. A pak vlastně jsme byli na té afterce a tam už byl úplně mimo, to prostě zíral do místa, nic. A pak už tam zase taky líbal prostě slečny. Myslíš, že to byly, že to byl alkohol nebo nějaké drogy? Já myslím, že i tráva tam byla, ale někdo říkal, že si určitě něco dal skrz to, jak se choval, ale jasně. To já vůbec jako nevím, já jsem u toho zrovna v ten moment, kdyby si něco dal, nebyla. Jo, ale prostě primárně bylo jako opilý. Jo. A
tam furt taky cucal nějaké slečny a takovýhle a furt je ošahával a to. A pak on tam stál nehybně, nevnímal nic. Já jsem si šla pro pití nějaký a nějaký chlap mi tam šáhnul na zadek a to z ničeho nic úplně spozornil a tak a byl úplně jako zlej a málem se tam jako fakt jako dohádal. Kámo, tohle je ten klasický dvojí metr v situationshipech, který vždycky je situationship, proto já ty situationshipy tak kurva nesnáším, ale prostě máš situationship. A vždycky dvojí metr, kdy prostě je jedna, buď to dělá holka, nebo to dělá frajer, že podvádí toho druhého, nebo jako v situationshipu, je prostě spí s někým jiným. OK, za mě je to podvod, ale prostě ty vaše zoomerský situationshipy, to není podvod. Když teda prcá s třeba dalšíma v situationshipu, tak to není podvod. Ale prostě buď holka nebo chlap, nebo kluk se vyspí s někým jiným, a nebo průběžně spí prostě třeba s holkama nebo více klukama. A pak to udělá ta druhá strana, která to nedělá, tak ten člověk, který se předtím spal třeba s pěti holkama, tak je najednou nasranej, že ten druhý člověk se vyspal s jedním. To je kámo, klasik. Chápete to? Vysvětlil jsem to správně. Protože já nechci říkat, že to dělá holka nebo kluk, nechci to generalizovat, protože to dělají v obě strany. Co to mele? Hej, prostě dnešní generace, pokud se na mě kouká dnešní generace, serte na situationshipy. Prostě buď spolu chodíte a jste si věrní, anebo spolu nechodíte a nejste si věrní. Buď dělejte one night standy, nebo prostě s tou holkou, tím klukem buďte pár týdnů a pokud to nefunguje, tak ještě do prdele najděte si jinýho. Nech spíte s třema nebo s čtyřma lidma zaraz. Je to L. Prostě to ničí dnešní civilizaci, dnešní populaci, ničí to ty mladý lidi. OK? Dík. Dál, možná se úplně dohádal. A pak mi to vyčítal, že já jsem že na sebe nechám šahat a že prostě na sebe nechám šahat, že to není normální, že jsem jakoby nic, to, že řeknu, jako ať to nedělá. Yes. Takže jako on prostě na sebe viděl, že na ní někdo sáhl. Jo, jsem kurva, protože na mě zkusí někdo sáhnout. Víc jak na ty sekuraťáky, to jsem nenapsal, jebeti. Ty přede mnou na hotelu sáháš na vagínu 14-leté zadané holky a je to nejvíc ok. Ne, ale myslíš si to. Nechám šát, že to není normální, že jsem jakoby nic, to, že řeknu, jako ať to nedělá, yes, takže jako to nic neznamená. A to byl hit point. Takže jako vlastně neřešil to, že tam tě podvedl před ne. zraky tvými. Ne. To bylo na normální bázi. S tím, že vlastně slečna mě, já nevím, jakou dobu potom konfrontovala, že se to v ní furt drží a takovýhle věci. A že by chtěla jít na policii. A já jsem nechápala, proč. A tak mi vlastně řekla, že na ní aj šahal a podkraťa se a takovýhle přímo jako do ní. A já jsem jako, že proč mi to neřekla hnedka, že já bych ho tam úplně zmlátila. Miley, čau, jak a špatně to vypadá, docela jako. Protože viděla, jak já jsem strašně zamilovaná a jak už v ten moment jsem byla prostě smutná z toho, jak on se podle mě ona ani nevěděla v tu chvíli. Ale nevypadá to jako špatně tím stylem, že by ho mohli odsoudit opata, ale prostě, že se chová jako kokot. Což jakoby u opata už tak nějak všichni čekali, že se chová jako kokot, ale tohle jako z jiného soudku docela. Reagovat no to určitě, no to určitě, no. Strašně jako míchalo. To určitě, ale já už jsem prostě těch x měsíců na to už jsem byla tak jako ovlivněná, zmanipulovaná. Ale mě už to nějaká doba, tak už to možná bylo i za tebou. Ne, do teďka jako se to. Ten, ne, já myslím jako čistě ten festival, jako to jak. No ne, může ta situace. No já jsem zvědavý, jestli těch holek teda bude víc, protože zatím jsou jenom dvě, že jo, nebo? Ve mě jako drží do teďka, fakt, jo, vždycky, jo, když se opiju. Já jsem právě myslela, jako, že jste měli nějakou, jako, že jste tam měli třeba nějakou rozepři, ale potom ale jste se usmířili, třeba vyříkali a dobrý, jde se dál. Ne, do teďka, když se opiju, tak jako skrz to brečím, i když jako mně se takhle nic nestalo, tak to bylo pro mě jako taky úplně, že hrozně nepříjemný. No, tak jasně, to věřím. Tiež mám kamošku, která byla v toxic vztahu, kde si její boyfriend donesl k ním domů svoju ex, kterou se vyspal zatím, co ona byla v druhé izbě. Ale ona už byla natolko mimo, že on povedal, že je to normálně. Kámo, to musí ale být úplně dojebaná, prostě mentálně úplně v piči, ta holka. Když ti řekne, že to je normální. Prostě jak jí musí zmanipulovat ten cápek,
aby si myslela, že to je normální. To je prostě ty legit, ty, to jsou poslouchy bohové ty manipulace. NTK donate 50 korun českých. Neobhajuji opata, jen mě zajímá, jak se 14-letá holka dostala někomu na hotel ve Svitavách. Ty vole, jako, zrovna ve Svitavách bych se tomu nedivil, tam ty pičo, tam se chlastá první liga. A jako... Jakoby nedivil bych se tomu, znám Svitavy, jo. Když jsem se pak dozvěděla, co vlastně udělal, tak se to ve mně ještě víc drželo. A později potom se to ve mně ještě víc drželo, protože já jsem jí prostě řekla, že klidně půjdu na policii, ale že prostě řeknu, co já jsem viděla, že jsem neviděla, že by na ní šahal, že jsem prostě neviděla, že ona se nějak spravovala kraťásky a tak, ale já jsem taky to měla úplně zmatený, úplně chaotický. Že prostě jak jsem si takovýchhle detailů vůbec mohla všimnout, to prostě jako asi bylo nereálný. A strašně mě to jako by mrzí. Já bych si teda kurva všim. Já bych si teda tady zas musím říct, že já když by ty vole moje holka něco zkoušela s nějakým cápkem, tak ty pičo, ta letí, kámo. Okamžitě konec, pal do piči, kurvo, nemluv na mě, jdu pryč. Konec. / ignore, / block, / cancel, řeknu to všem svým kamarádům, ať si na ní dávají bacha a čus. Pak bych z toho byl tak měsíc v piči, možná dva, a pak bych si našel jinou. Já jsem prostě... Protože se mě to reálně stalo, by the way. Legit. Legit. Úplně tohle je můj případ, kdy prostě holka, s kterou jsem se vydal, tak se vyspala s někým jiným. Byl jsem z toho v piči. Mega v piči. Asi dva měsíce jsem nešel ven. A pak jsem konečně po dvou měsících měl pocit, že možná můžu začít mluvit na další holku. Já jí neřekla, že jo, půjdu, protože to bylo škaredý. Jo, ale zase si myslím, že každá jste byla v nějaké... Takže už jsem dostal pojebáno těma zoomerskýma, zmrdovinskýma situationshipama. Mám vlastní zkušenost. Určité situace a v tu chvíli... A ta holka mi řekla, v ten moment, když jsem jí vyhrotil, tak mi řekla, že však proč to hrotíš, když je to normální? Jsme si nic nedefinovali. Tak jsem se dozvěděl, že si vlastně musíš definovat, že s někým chodíš, když seš s ním třeba 2-3 měsíce. A prostě spolu spíte a tak. Tak si to musíte definovat, že vlastně spolu chodíte. Jinak prostě se má vstupenku se vyspat s někým jiným, jen tak. já nevím, prostě. Já nevím, špatná doba, nebo já nevím, prostě. Prostě potřebuju, vole, nějakou smlouvu. Tak, teď si budem věrní, tady to podepiš krví a je to tam. Dan. Tak a teď se nemusím bát konečně. Jaký jaj amatérismus, no jo, no. Žiješ v minulosti, Aldo, bude to těžký, budeš to mít těžký, vím. Vím, jako, hej, já už si kurva dávám majzla a prostě... Já jsem vždycky s těma holkama, co jsem se s něma vydal, tak jsem zaletěl strašně rychle do citů. Jsem strašně rychle chytnul feelings. Teď se jako fakt už mám zkušenosti, takže jako... Se pak nedivím, že prostě všichni jsou tak opatrní v dnešní době a prostě všichni se bojí jako ukázat feelings nebo vůbec jako mít feelings k tomu druhému. Nebo si dovolit mít feelings k tomu druhému. Jednali tak, jak jste... Máš zkušenosti, ale jdeš do Prahy na Rosky, že? Brixi, ale to mě pozvala Erika Eliášová z podcastu a bylo to po piči, bylo to fakt parádní party. Mám z toho i krásnou fotku. Uznali jako za vhodné a vždycky to tak, nebo myslím si, že to není jediná situace. A nepil jsem chlast a pak jsem ve 4 ráno jel domů autem a myslel jsem, že usnu, no, takže jsem si musel potom dát pauzu a vydřepovat to. V životě, kterou si řekla, ježišmarja, tam to jsem mohla udělat jinak. Jo. Jasně, že dneska na to pohlížíš úplně jinak, protože už si rozumově někde jinde, jsi starší, všechno. No to určitě, no. Takže jako v té době si myslím, že absolutně nemáte co si jako vyčítat. Já jsem se prostě řídila toho, co jsem cítila jako vůči danou. Víš, čeho se bojím reálně? Že prostě tady ty moje názory, které podle mě jsou normální, tak pro tu mladou generaci fakt normální nejsou. Víš co? Protože já prostě, já už to vnímám, já to je se o tom, jako, když se o tom někdy bavím jako mezi lidma, tak mi přijde, že já jsem, že 90% lidí má nastavený ten situationship, že je to v pohodě a že je to úplně normální.
a že prostě spat s více partnerama, slash partnerkama je úplně v pohodě. Klidně fikni tam 3 za týden a je to normální. A já jsem prostě v té situaci, kdy jako mě to nepřijde normálně a přijde mě to nechutný. Já se třeba bojím, že nikdy nezavřeš hubu. Nejte, to je. Hele, zase nejsem, já žvání char japovec, ale jako dokážu japing. Definuji mladou generaci. 18 až 21. 22. Ale pouští to čeky. Prostě z toho, jak by to mělo být morálně. Ale za to jsem ráda, že jako teďka to... One night stand jsem v pohodě. Screenshoty k tomu vlastně. One night stand, když prostě jdeš a one night stand, pohoda. Nedělám to, udělal jsem to, nedělám to, je to v pohodě. Poslední věc a pak to pouštím. Poslední věc. Ale prostě mě vadí to, že v tom situationshipu ty tu holku namotáš. Ty prostě, vemeš příklad, ty holce řekneš, jak moc jí miluješ, jak s ní chceš být do konce života. Jo, a že je úplně perfektní. A pak v pátek jdeš prcat nějakou do klubu, chápeš? A ta holka prostě je z toho v piči mentálně, protože ona neví, co si má myslit. Furt jsem to Danovi vyčítala, je tam mají napsaný, že jí bylo 14, že dělal to a to a to. A on to věděl, že jí bylo... Samozřejmě. Jako on to prostě věděl, manipulace to je, ano. Bavili třeba, nebo... Ne, on to věděl už v tu dobu. Ty když holce říkáš, že prostě je pro tebe všechno a že jak moc jí miluješ a pak v pátek někoho prcáš, tak prostě jsi manipulativní krysa. Někde streamu, kde říká, to bude 14 a něco takového. Oni se už snad možná jako znali, to oni nevím. Oni se jednou viděli, jo. Bylo řečeno. Hej, ale ty, borci. Marta z potržítko, dynamit 50 korun českých. Ta manipulace funguje i to ženských. A občas i pravdivé, ale nikoho to nezajímá. Já nechci urážet ženy, protože mě mamka strašně dobře... Kurva, pusť to video, chce... Drhubu! Nechci urážet ženy, protože mě mamka vychovala, abych nikdy neurážel ženy, tak proto vždycky mluvím, že to dělají chlapy, ale dělají to v obě strany stejně, vole. Dneska je prohnilá doba a ženský se tím chlubí, že prostě prcaj svýho ex, vole, že tady jsem viděl na Twitteru, že nějaká ex prostě na podcastu řekne, že ji napustil, vole, že prostě chtěla šukat, tak si zajela za ex, ten ji napustil a pak druhý den jí tam líže nějaký borec a úplně, ty chutnáš úplně výborně a ona, hej. Bez tak to někdo najde ten klip z toho podcastu. Prostě to dělají v obě strany a je to nechutný. Shut the fuck up. To, že to říkám jenom v oborcích, tak se omlouvám, ale prostě nechci urážet ženy. Ale bohužel v dnešní době takový ten free movement, tak ženy jsou kámo kurvy jak blázny. Dřív to dělali jenom borci, reálně, a málo holek a ty to prostě dělají všichni a legit ty holky to dělají strašně moc, kámo. Strašně moc. Že jednou se viděli, to jí bylo vlastně v té době 13, to se měli jako líbat. A vlastně potom se viděli v té Praze a po třetí se viděli na tom hitpointu. Jo, tak vím, že ho jako prostě už znal a proto jsem jako byla přátelská a všechno, protože jsem byla jako, že je to kamarádka mého kluka, tak samozřejmě, že jí pomůžu a toto. No a to je vlastně všechno tak nějak jako... Tak a Martě, díky za pade. Tvoje názory jsou normální i občas i pravdě, ale nikdo to nezajímá. Prostě to obkecáváš, jak já, když jsem psal slovku. Pust to video. Pustím video. A potom, když se teďka jako úplně půjdeme pryč od slečny z Hitpointu a vrátíme se k tomu, jaký jako byl váš vztah, jak se choval k tobě, jestli jako taky dělal nějaké jako věci, které se úplně jako nehodily nebo nebyly ti třeba příjemné, tak tam to bylo potom, jak ten vztah vlastně se vyvíjel dál od toho Hitpointu, když půjdeme třeba chronologicky nějak plus minus, chápu, že si to všechno nepamatuje. Ivece bylo 16. Jako době prej. Ale... Tak Hitpoint byl vlastně v srpnu, pak bývaly nějaké jakoby, určité akce, kde to vlastně taky bylo celou dobu v pohodě. Já bych ani neřešila možná tolik ty akce, ale spíš to, jak se choval jako doma. Taky budu. Okay. A zase, ale taky zase jenom, když se opil, tak prostě slečny, Iveto, ty jsi Iveto to a takhle. Ale jinak v soukromí, když jsme byli jako sami, tak byl hodnej. Strašně hodnej. Musa. A ze začátku jsem jezdívala k němu domů. Sice jsem teda nemohla skoro vůbec vidět ségru, nikoho, jako nikdy mamka nebyla doma v ten moment. A ségra... Jako nemohla z jakého důvodu? No, nechtěl.
Ale byl jako vždycky hodnej a nikam jinak jsme jako nechodili do on kina. On byl sám? Ne, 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 v tu dobu bydlela se ségrou s mamkou. Aha, se a ještě brácha tam býval. To byla v pokoji a když jsem třeba potřebovala si pučit gumičku, tak mi řekl, ať tam nechodím, že pro ní půjde. Sekra, to je divný. Nevím. No, ale takže tak. Aurelius, neviděl jsem. Sorry. A my jsme jako byli nikam. Počkej, ještě taková jenom suvka. On měl jako ale inteligentní komentáře jako, nepotřebuji opravovat, ty debilní komentáře potřebuji těm lidem. Taky, tak vy byste se jako potenciálně... Oni tam mají nasráno, tak tam potřebuji uklidit v té hlavě trochu. Prosím tě, teďka nechoď na záchod, ne, protože tam nemoje přítelkyně. Mohla jsem jít kdekoliv na záchod, to jo. A nestalo se někdy jako to, že byste jo, viděli. Sleduj tohle video, kámo. Sleduj tohle video. Filin to našel. Sleduj to. Boyfriend was asleep, so I wanted to go fuck my ex real quick, so I drove down to the gas station, let him cream pie me, and then I came home to sneak into bed. My boyfriend woke up and then wanted to fuck me, and he started eating me out and told me how good my pussy tastes, and he's eating my ex's cum out of me, and I never told him. This is a horror story. Jsme se samozřejmě, to jako, a i když mu dávala tu kumičku, tak já jsem byla... Týpek je kanibal, kámo, to co zajebal, ty pičo, tak to ne. Týpek je kanibal. Tak to ne. Ej, někdy dokážete být funny. Ej, teď jsi mi zlepšil náladu, kurva, po tomhle klipu. Za dveřma a děkovala jsem jí, takže jo. Divný, že vás neseznámil. No, a my jako nikam jsme nechodili, bývali jsme furt jenom u něj doma, nebo jsme šli na benzínku. To mě rozjebalo. A i vlastně s Novbem jsme chodívali. A nebo jsme jeli do kina, to nás vezl Arturito, ten nebo nějak tak řidič. Jo, ten je řidič, no. A co se teda týče sexu, tak to už bylo jinačí, protože on je prostě maniak. Nymfoman. Jako řekla takhle, on prostě chce sex furt. A vždycky jako by byl, že... My se dlouho dobu neuvidíme, ty máš školu, já musím streamovat a to, takže jsme prostě spávali spolu klidně 15krát za den. Uh-huh. A fakt jakože tam bývali pak jako moment... A vždycky jako by byl, že my se dlouho dobu neuvidíme, ty máš školu, já musím streamovat a to, co? Takže jsme prostě spávali spolu klidně 15krát za den. Uh-huh. A fakt jakože tam bývali pak jako momenty, kdy jsem mu fakt jako doslova plakala, to je aj vlastně v hlasovce. Ano. A... To muselo být pro tebe ale hodně bolestivé. No, bylo tak. Kámo, co? Jak? Hej, mě by upadlo péro a koule, halo? Bez jedný kulky. Jako, co? Jako můj rekord byl, já nevím, 6krát max? Max 8krát? Max! Podle mě ani ne, 6krát. A celý druhý den mě bolelo péro a koule. Pičo, vole, prostě on je jak Formule F1, jenom pit stop a jedem znova, vole. Minutový pit stop a chst, jdem na to znova. A byl tam jako pro tebe vůbec jako občas... Na drogách to asi jede jinak. Ty vole, nevím, jak to funguje na drogách, kámo. Jako legit bych řekl, jako co? Ne, ale já jsem byla tak strašně... zamilovaná, že se skousla. Že jsem to prostě dělala pro něj. Jasně. A pak až když to nebylo vydržitelný, tak prostě... Takže, mi bang, a pak konec, slízneš jednu čáru a bang, a jdeš, vole. Nebo jako co, kurva? Na drogách ti ani nestojí. Tak, kde jsme? To končilo tak, že jsem se fakt jako rozbrečela. A... Mhm. Jak reagoval na to, když tě viděl jako brečet kvůli tomu, že tě něco jako bolí? Já si pamatuju takhle jednu situaci a to mě na to jako byl, že miluji tě a to a já jsem fakt jako, že ne, Dane, prosím ne, že to fakt jako bolí, fakt jsem jako úplně brečela a pak teda přestal
a musela jsem pusou. To mám jako vlastně... musela jako... No tak potřeboval prostě vykonat že... svůj potřeb. Jo, a on jako v tu chvíli, kdy ty jsi měla nějaké bolesti? Myslím, že mě nenutil. Nevím, to už si nepamatuju. Jo, jako dělala jsi to pro něj. Jako a tam je vlastně ten screen s Jirkou, že on se prostě... tím, já nevím, jestli vychloubal, že prostě... Poslouchej, už jste to dělali tolikrát, tak to bylo na popty. 50 korun českých. Opat si před sexem vždycky šel vzít první blue buff. Neomezená mana, ano. Ano, Brixy. Ah, ty vole. Pipka, takže jsi to dojela pusou. Mm-hmm. A no, nechápu to, proč jasně. by to jako vůbec říkal svýmu kamarádovi něco takového. Jako dobrý to, že se jako asi svěří, může být. Jako... Já si nemyslím, že to bylo na svěření, ale... protože on se furt chlubil slečnama. Jo, jo, jedna věc, jestli se směříš kamarádovi, protože víš, že jako bude mlčet, a druhá věc, jestli to se směříš kamarádovi, protože jakože hahaha, podívejte se, jaký jsem frajer. Jako. Já jsem ale hlavně vůbec nevěděla, že on tady toto jakoby Nov by mu říkal. Uh-huh, já nevím, jestli můžu říkat jeho jméno. Nov by ho? No. Všichni ho znají a myslím si, že taky nemá jako úplně, no. úplně hladkou minulost, takže no. si myslím, že jako... A byli kamarádi, ale, jako, takže no, byl u toho taky. Ale Nov by mi to vlastně začal říkat až po tom, co my jsme s Danem spolu nebyli, protože on se začal bavit. A blondětá prej chodí s Mike Pánem. Do ní začal valit taky a byl, že já za ní pojedu. Však vy spolu nejste, co ti je co do toho, takže Nov by prostě na to konto začal říkat mně. Co mu Dan říkal o slečnách, jak slečnou a začal říkat až po tom, co my jsme... A byli kamarádi, jako, takže no, byl u toho taky. Ale Nov by mi to vlastně začal říkat až po tom, co my jsme s Danem spolu nebyli, protože on se začal bavit s jednou slečnou a Dan do ní začal valit taky a byl, že já za ní pojedu. Však vy spolu nejste, co ti je co do toho, takže Nov by prostě na to konto... Aha, takže oni pak rozešli s Ivetkou s Danem. A Nov by se pak nasral na Opata kvůli tomu, že Nov by chtěl píchat nějakou ženskou a Opat mu ji přebral. A kvůli tomu se Nov by nasral a začal na něj donášet všechny ty věci, co mu dřív Opat říkal. Takže tam fakt byl u nějaké něco, jak to víš, otazník. Říkala mi to kamarádka. U jiný, u něj na hotelu. Co? Nevím jaká, ale vím, že nějaká. Takže oni se baví o dvou holkách a zmínil tam dvě různé holky. Prej měla vážně úzkou vagínu. A taky má klukata. Ty pičo, ne. A taky má klukata a teď jméno té holky. Což Dana vzrušuje víc. Nechutný, to mi někdo říkala o té druhé. Ta, no, byla u něj na hotelu. A taky mi říkala, jak jim Dan říkal, že se mnou je kvůli sexu jen. Dal jí pak 600 na prášek. A že to nebere nějak vážně. Dal jí pak 600 na prášek, ty pičo. Já třeba jako... Jak to říct? Legit prostě, když... A ona měla kluka, ta holka, chápeš to? Že prostě, co to je za holku, kurva? Já nevím, kámo. Já se bojím, že z tohohle videa budu mít zase těžkou nedůvěru k holkám. Protože, kámo, já když bych byl s nějakou holkou a nějak a prostě ta další holka, by se ta moje holka by se vyspala s někým jiným, tak já už se v životě s ní, jako já už se nedokážu s ní vyspat. Ještě k tomu, když ji napustí, vtf, jaká nechutnost. Ty holky mají 16 buď v Chile, no ale já mám ten problém, že pokud reálně já mám takovou issue, že pokud tohle moje budoucí holka dělala, když jí bylo 15, 16, 17, tak a já se to dozvím, tak já v ten moment jako ztrácím jakoukoliv prostě přitažlivost k té holce. Otazník, otazník. Jako, víš co, někteří lidi říkají, že nezajímá minulost prostě, že je nezajímá minulost svý partnerky, ale mě to kurva zajímá. Jako, jestli dělala nějaký tyhle ty věci, ty vole, v minulosti, tak mě to kurva zajímá, protože v ten moment s ní nechci kurva bejt.
říkat mě. Co mu Dan říkal o slečnách, jak mě Dan permanentně podváděl, jak furt jezdil tam a tam, mm-hmm. jak říkal, že tam má úplně úžasnou úzkou a že má přítele, mm-hmm. jako to o dost víc vzrušuje. Mm-hmm. A vlastně i ty věci se mnou. No každopádně... Tak vlastně slečna z předchozího videa měla taky přítele. Měla, no. Takže... Já si myslím, že hodně slečen mělo přítele. No, s tím, že vlastně... Slečna z předchozího rozhovoru, jako stají z toho, o které Simona hovoří, je fakticky 14-letá slečna, se kterou rozhovor vyjde jako další díl. Přišla nám vhodnější zpovědi vydat naopak. Podotýkám, jako, že měla přítele a teď nemyslím, jako to, že by ho chtěla podvést, no, ale prostě byla k tomu donucena. No, jasně. A jako to tělo ti zamrzne a... Neuděláš nic. A jsi fakt třeba klidně jak guma a oni to vypadá, že jako chceš, ale já si myslím, že jde strašně poznat, že to nechceš, i když jako neřekneš slovně ne. No, tak jako já si myslím, že určitě, že jako, to jako minimálně tyto... Doteky a tak, jako ta holka, když nic nedělá. Hlavně to podle mě tak... potom už žene přes bolest a ne přes něco jako příjemného, takže tady asi není úplně o čem. Jo. No ale bývalo to tak moc krát, že já jsem fakt jako chodívala do sprchy čůrat do ledový, protože jsem prostě nedokázala jít na záchod, tak prostě jsem měla rozbombardovanou, to já nevím, co mám říct. A byla jsi někdy jako s tím třeba u doktora nebo něco? Ne, já jsem si chodívala jenom pro prášky a pak na ty kolony kontroly. A co jsou bala, poro, že mi řekneš kolonoskopii. To jsou, já nevím, jestli jsou po roce nebo po půl roce, ale já jsem na to docela kašlala, protože mi bylo 16 a měla jsem jednoho kluka. A já jsem prostě fakt, jakoby, já jsem byla potom tak Omlouvám se. Hej, prostě, Iveto, nemůžeš takhle říct. What the fuck? Ty vole. Můj bože. To jsou taky nějaký ty screeny, co jsem posílala. Já jsem mu tam vypisovala, proč on furt ze mě dělá na streamka takhle a furt o mě mluví hnusně a furt mě nějak ponižuje. No, tak to si nebyla jako asi jediná. Ne. Ať se podívala jako na sebe, jak se chová on. Uh-huh. A on, to na tom hotelu byla sranda, proč mi nevěříš, proč to ze mě děláš a tady takhle to prostě otočil proti mě a já jsem instantně, já ti věřím, že tady tu si nechtěl, já ti věřím, že tady s tou si nic neměl a takovýhle věci. A proto se to ve mně furt tak strašně dlouho drželo, že on prostě se mi za to neomluvil nic. On mi fakt to pak začal vyčítat, že to tak prostě nebylo a tak. A... Jako, tak to otočíš. No, prostě to bylo. Nejlepší obranný útok. Pak vím, že v prosinci jsme se viděli někdy před Vánocima. A to už začínal brát hotely, to už jsme nejezdili ani k němu. A jinak jste se viděli jako jak často? Ob dva týdny, někdy až po měsíci. Strašně... Čet, myslíte si, že se takhle jako gaslightit naučíte prostě v průběhu života, nebo že se s tím narodíte? Jako záleželo, protože on tak fakt jako chtěl... Tak ty byla mladá, předpokladám? Kolik ti bylo v té době? 16, pak 17. Uh-huh, ne, uh-huh. Naučíš i narodíš? 16. No tak jestli byste spolu přes rok, rok a půl? Tři čtvrtě roku. Jo, tři čtvrtě, okej. Okay. No tak tam asi dává smysl, že si během té doby mohla mít jako už 17, že jo? No. Ale pak vlastně jsme se viděli v prosinci a to bylo taky, to bylo fakt hodnej a tak a já jsem si myslela, že pojedu k němu. A on chtěl prostě jako perníčky a tak, tak jsem mu všechno dělala. On, jo, jsem hodná, jak mě strašně miluje, blablabla, takovýhle věci, že perníčky má úplně nejradši. A to vím, že jsme jeli na hotel. Nechápala jsem, proč chce jít na hotel, proč ne k němu, ale nechtěl mi jakoby říct důvod. Ale paní recepční už ho jako znala. Což mi přišlo divný, ale nějak... Aj. Chat, ping, caught in 4K. To tak paní recepční ho znala. Ty pičo. OK, máme tady nějaký Brixyho joke a ten já prostě musím přehrát. To jsem já. Paní recepční ho znala. Tak to je další. Počítám 24. za 25 dní. Ty pičo, ty jsi samec. A ještě ho plácla po zádech. Tak jsem to jako neřešila. A tam jsme spolu spali. A to bylo nějaký svazování a takhle, jako jenom pouta, zavázaný oči a to. Ale s tím jsi souhlasila. Jo, to mě jako nějak nevadilo. A pak pár dnů asi, nebo nevím jak dlouho na to, jsem se dozvěděla, že on si to vlastně natáčel. Ani ne, že by to řekl mně nebo něco, já jsem se to dozvěděla tím,
že mi někdo poslal klip ze streamu. Pro mě nebylo jako zrovna úplně hezký. A myslíš, tam... že věděl v tu chvíli, jako když to řekl teda veřejně na streamu, že mu jako nedošlo, že to je nelegální, kor, když ty jsi vlastně o tom jako prvně nevěděla. Prvně uvidím celý video prostě a když něco nechápu, tak mě to Ivet napíše. Já si myslím, že s tvým souhlasem je to... Já si zase nechci jako brát, já se snažím být hodné, ale... nebo myslím, objektivní, i když jsem subjektivní. Řekla ne, tak jemu by se pak podařilo, abych řekla, že jo. Protože kolikrát, jako a i když jsme spolu spávali, tak já už jsem pak nechtěla, ale jemu se prostě podařilo. Nemyslel, aha, věděl jsem, že si zašucháme, ach jo. Takže si mě dal do autu. Znám tě moc dobře, jako by já dokážu být moc šikovný, a i když holka nechce. To je kurva. Nějak vždycky polehlý, zajímavé. I kdybys mi napsala teď, že nebudeme šukat, tak budeme. Davíku, díky za 4. Tady v tom messengeru je takový, Dan je takový, věří své ability 10 z 10. To je ego. Dařilo, že... Ale víš, co je nejlepší, ty holky to žerou. To mám taky screen, kde on vlastně píše, že je strašně šikovnej, že když ty holky nechcou, tak ví, jak na to, aby vždycky polevili. A že i když já mu teďka řeknu, že spolu nebudeme spát, tak ví, že prostě budeme. Takže vím, to že strašný. Prostě bych eventuálně stejně... Půlka těch holek polevila tím, že chytla paralýzu ze strachu, ale... ty piče, co? Ty vole, no. Hej, jako, já nevím, no, jestli jim bylo třeba 14 a prostě sahá na ně 18-19 letý týpek, tak jako věřím tomu, že zamrzne nějaká ta holka, no. Nevěřím tomu, že všechny, ale věřím, že dokážou ty holky zamrznout. Mě jako povolila. Jo. A... Ale bylo to pro mě docela jako nepříjemný, no, když jsem to nevěděla a to. A pak tam ještě... Říkala, že několikrát to bylo ve spánku, kdy on vlastně tě jako probudil. Jo, několikrát mě prostě probudil... Že jsem spala, on si mě otočil, zvedl, vniknul do mě a já, když jsem se probudila, tak to zase bylo spinkej a takovýhle věci. Aha. A já už jsem to potom nějak jako nevnímala, já jsem se ho ptala, jestli ho to jako vzrušuje a on napsal, že nevím, asi jo, a já jsem z toho měla prostě pak radost. Že jako jo. On je spokojený, tak to jsem měla radost. Jo, i když já jsem prostě spala a... Já teda, to... hele, ve vztahu se mi stalo, že jsme si řekli, že se můžem probudit tím, že mě třeba holka bude ráno prostě cosi, a nebo já budu holku cosi. Jo, takže zase, když záleží, jestli si to prostě řeknete nebo ne, no. Ale tady to nevypadá, že by si to řekli. Probudilo, tak já jsem z toho pak... A dneska to asi předpokladem nevnímáš, jako tak, ne, že to jsem okay. Jako, já jsem vůbec nevnímala, jakoby, že to je špatný. Jo. Vůbec. Jo. A hlavně já jsem jakoby v minulosti měla strašně špatný vztah. A Dan... O tom věděla, já jsem se mu s tím jakoby svěřila, takže já jsem jakoby nikdy nečekala, že on by mi chtěl něco špatného udělat, protože on mě nutil, ať já jdu na policii to řešit. Jasně, no. A věděl, že jsem prostě bývala jakože zdrňovaná, mlácená a takovýhle. A furt mi říkal, jak by prostě každému, kdo by na mě jenom šáhnul nebo něco, že by ho fakt jako prostě že na mě nikdo nebude šáhat. Byla asi takový hodně majetnický vůči tobě, mi přijde, že jsi, když věděl, že jste spolu, tak si tě jako chránil. Jo, to strašně jako. V tomto jako směru jsem mu právě úplně na 100% důvěřovala a jak mi furt tady toto říkal, že on by mě nikdy neublížil, jak by každýho fakt jako dobil, kdyby něco to, že by si fakt prostě koupil zbraň a takhle, kdyby mi fakt jako někdo hrozně ublížil, prostě byl fakt jako neudělal by to, ale byl fakt jako ochranářský hrozně. Jako u něho by možná. Tak jsem prostě... Některýma věcma dávala pozor na, jako nikdy by to neudělal. Aurelius, chápu. Kolik je Aurelius, jen tak ze zajímavosti? Neuvěří, až uvidí toto, že ten člověk, kterého miluje celý internet, nebo část internetu teda, tak že byl schopný dělat tyto věci. No, to asi je pravda, no. Ale fakt jsem jakoby věřila, že mi prostě neublíží a že to, co se jakoby děje, tak že to je vlastně správně, protože já mám úplně jakoby špatný
myšlení nebo vnímání jakoby správných vztahů a takhle. A vůbec komunikace je nejdůležitější věc ve vztahu. Vztah. Jasně, že nějak obrněná. Mně přijde, že dnešní lidi, jako dnešní lidi neumí komunikovat ve vztahu, co jim vadí, nevadí, co jsou hranice a co nejsou. A neříkám, že všechno bylo špatný, jako byly tam fakt jako strašně hezký momenty a tak, ale vždycky, když jsem pak byla doma, tak streamoval a už tam nabaloval holky a on mi vždycky říkal, to je jenom content, ale pak prostě si s nima psal na tom lolku a i když nestreamoval, to jsem ho seřvala. To nějaká Karina? Karina? Nebo kdo byl další? Proč se ptal 13-letý holky na něco? Co je toto? Ok, víš co, toto mě už fakt nebaví, sry, ale toto nehodlám snášet, buď se uvědom, nebo konec. Kriny, že proč sex? Aha. A proč to? Proč to vymažou? Pak jako hloupý člověk, jako já si to nedomyslí, víš jak. Mohl se zeptat na Elo, mohl se zeptat na IG, mohl se zeptat na Snapchat. Je 13-letý holce od... A on furt, že to je jenom content, akorát, že on ty chaty nikdy v životě nechtěl ukázat na streamu. On prostě, když otevřel chat... Zajímavé, že to dělal pro content, ale vlastně v životě jako to pro ten content vlastně nevyužil. On s ním pro ten content jenom mluvil jakoby online, jako na hovoru nebo na tom lolku. Prostě si omotával kolem prstu. Jo. A mě to strašně vadilo, ale prostě snášela jsem to, že dobře, je to content, jako není to normální content, ale tak, když je to content. Tohle Mike Detective vlastně kauza jako Don't Be Farm Hack na Views. Mě nadával na tom streamu a takhle, tak mě psali moje kamarádky, že to jako není normální, že se k tobě chová hůř jak kusu hadru. A já jsem byla, že on se k mě chová hezky, to je prostě jenom pro content. Jasně. Já jsem to prostě vůbec nevnímala, že to je špatně. Jsme už jako měli docela hádky. Protože už jsem prostě věděla zase o nějakých slečnách, že mě podváděl. Pak, že prostě psával těm 13-letý a toto a vadil mají ten content. Tak jsme se rozešli a pak jsme se teda dali zpátky dohromady. To bylo, já nevím, leden, únor 2020. Rozešli, pak se dali zpátky dohromady. Kdy byl u mě doma a bylo to všechno fajn, jako hezký, byl hodný zase všechno. Jasně. A když mi posílal, že už je ve vlaku a jede domů, tak šel do kina se 14-letou slečnou, která byla moje kamarádka. A to je jiná 14-letá holka, ok. Tak jen pro info, kdyby se někdo v těch nezletilých ztrácel. S tím, že já jsem to jakoby vůbec nevěděla. A ta kamarádka ale věděla, že spolu chodíte. To ještě nebyla moje kamarádka. Teďka je to už moje kamarádka. Jakoby... On vás tak propojil. A právě, že nějaký jeho fanoušek, tak to byl její kamarádka. Tohle mi jako chlapovi přijde fakt divný, že prostě pokud... Že takhle chlap, který jako něco měl s obouma, jestli něco měl s obouma, takže jako propojí ty holky a že jsou pak ty holky kamarádky. To mi přijde jako chlapovi mega weird. Protože v podstatě, kdyby nějaký frajer... Trauma bonding, přemýšlím. Co je na tom weird? Já přemýšlím, jak by to bylo jakoby v tom, že když by nějaká holka vojela... Ne, když by moje holka vojela někoho, tak jestli bych s ním pak byl kamara. To mi přijde jako... Že to je víc pravděpodobný u holky, než u kluka. U holka to... Víš co, to bys jako reálně... Ty chceš toho kluka zabít. Toho druhýho. I když to udělala ona, jakoby, ta holka. Chápeš? Leží v Robloxu, ale... Holky to mají asi jinak. Kamará, tak o mě právě, že jako o tom psali, jestli ty to víš. A já říkám, že jako co, ne? A poslala mi právě, že screenshoty, ty tam jsou, slečna mi a jí jako řekla, že to můžu zveřejnit. A kde to začíná? Tady vlevo? Kurva, já tam ale nevidím. Jak to vodělám? V pátek musíš přijít, ok? Musíme to nějak vymyslet. Zajdeme do kina. Pokud zvládnu přijet, tak můžeme. Zeptej se mamky, ke kamarádce z dálky, ok? Až přijde domů, tak to nějak zkusím. Dej mi vědět, ok? Jo, jo. Jakoby asi bys tu musela spát, že jo, kdyby si jela takovou dálku. Šlo by to. Dívej, jak to namotává. Šlo by to, otazník. Já bych vzal hotel, koukali bychom na filmy, objednali jídlo, to by bylo nice. Už to celkem hituje, jak manipuluje. A tak, yes, ok, tak určitě můžeš to použít. Dobře, děkuji moc. Klidně i zmínit, že mi bylo 14 a tak dál, jen teda ne jméno asi. Jo, věk určitě chci zmínit, ale kdo si to rozhodně ne. Děkuji a mega, teď cením si statečná. Hmm.
tato, ta holka, s kterou šel do kina, nebo další nějaká, která k němu jela? Jo, věk určitě chce zmít, ale kdo si to rozhodne, ne. Děkuji, Amago, to cením, jsi statečná, jinak tlačil na tebe na sílu nebo něco. No, snažil se mě z části, se mu i podařilo mě v tom kině prstit přes oblečení, až pod kalhotky. What the fuck? A tak dál, když jsem jako úplně nechtěla a říkala jsem mu, že mi není ani 15 a on, že ať mu to neříkám a tak dál. A i pod kalhotky prostě, ok. Dobře, a toto jim bez jména a fotky můžu poslat? Jen teda nějaký určitý odpor tam ode mě byl rozhodně, ano. Cokoliv, co pomůže. Podívej se na IG. No já vím, já vím. Já vím, Ivet, a vůbec jsem to nevěděl. Takže mě to docela rozsekalo teďka. Uká. No jenom řeknu, že možná tuhle holku znám, možná. Ale jako nevěděl jsem to. PDF. No tý holce je teďka 19, ale to je jedno. Nebyl jsem s ní, ne, nebyl jsem s ní. Ale prostě ji znám skrz Ivet a tak. Něčí bylo 14, že na ní a jako sahal, že tam určitý odpor nějaký byl, že jako nebyl agresivní Dan, ale že... A právě jsem, jako já jsem věděl, že ji jako opat nějak ublížil, protože ona to nějak říkala, ale nevěděl jsem, že jako takhle. Víš, a tak proto jsem teďka jako rozsekanej z toho, sorry. Mě to hrozně, jako vzalo mě to. Sorry, trošku se... Z její strany. Musím se trochu a je tam právě strašně vidět taky tam manipulace, že on má furt ten stejný pattern. Že když je to někdo, koho znáš, tak už je to takový divný kámo. Toto, a že prostě musí někdy dojet, že dají kino, filmíček. Jo, ty konverzace dost byly jako jo. Podobné. A on má prostě takzvaně, jak on říká, svůj fintu, že vezme holku do kina a že pozná, jestli ta slečna chce s nima spát. Tady ta finta, že jí vezme kterou... ruku, udělá takhle kroužek, zajede tam prstem a jestli ta holka tu ruku nedá pryč, tak to znamená, že chce mít sex. To vůbec tak nefunguje. A že tady toto mají kluci, když jdou s holkou do kina dělat. Aha. Prostě když si nechají udělat toto a prstem jezdit. Jo, jako takhle kroužek. Jo. A on takhle jezdí prstem a když se ta slečna nechá, takže to prostě znamená, že to jako... To jsem neskoušel, ale legit ti říkám, že to tak nefunguje. Protože jinak by dala ruku jako hned kolikrát prvně, co dělá. Kolikrát jsi slyšela ve svém životě takovou fintu? Od něj několikrát. Ne od něj, myslím obecně od jakéhokoliv jiného kluku. Takovou fintu, a i tohle já jsem slyšel, protože on to perma říká v klipech a perma to říká na streamu. Já právě taky, tak jenom jestli to jako byla jenom finta, kterou znal jenom on. A ta slečna absolutně nevěděla vlastně, co dělala, řekla si OK, tak je možná trochu divnej. Očividně. Já jsem vůbec nevěděla, jako o co jde, až potom, jak jsem to slyšela, jak to říkal na streamu, co musí dělat. Aha. Tak já jsem byla jako, okay. Aha, tak to jsi zabijáček. Velmi zajímavá finta. Asi se mi to jako v životě nestalo, takže moc o tu fintu neprofláko. No. A... Tak to jsem ho jako za to strašně sežvala. A to jsme se teda rozešli úplně. Máte doma Dana? To je holakis, ne? Ne, my jsme přišli jako úplně... Není, to je ta jeho ségra, nevrmeň. Úplně v pohodě, čau. Čau, Dane. My jsme se s tebou přišli pokusit úplně normálně domluvit, jestli chceš jít prostě ven, vole, na lavičku a něco nám říct, vole. Aha, oni za ním přijela. Oni za ním přijeli. Pane Vizička, já se sám hodně pokecám, ale chtěl to teda bez kamery. Úplně není problém. Tak jo, pojďme. A bez kamer, jo? No. Můžeme jít. Ty vole, nevím, jestli bych jim věřil. Tady těm. Dvou. Jsi s něma někam jít, chápeš. To bude vizička, mají, že jo, ideálně. Jak chcete? Oni mu vyhodili pojistky. Oni mu vyhodili pojistky, aby on vyšel z bytu, no ty pičo. Tak to je moc. Jak moc zlý to je vůbec. No docela...
docela mě to hitlo, dý, jako nebudu ti lhát. Docela mě to hitlo, no. Na Facebook jsem ti hodil screen, který když jsem našel, přestal jsem pro Dana makat, nechci vědět, čím si prochází holky okolo něj. Kirlaj, zhodíš mě to prosím do IG, na IG. Na IG máš tady IG, tak mi to tam pošli, já Facebook neposílám, nepoužívám. Hej, za mě to, co mi poslal Krája, tak k tomu řeknu svůj názor. K tomu dleceďka, co otevřu. Jako tohle, z toho, co jsme slyšeli, tak tohle mi přijde, že ten člověk se snaží být prostě edgy, tohle jako za mě whatever. Za mě prostě je to 16 let, nevím, kolik mu bylo v těch let, je to prostě kokotský move, však je to Eva. To je Eva, to není. To není Ivetka. Tohle je Eva. A i datum, jo, je tam datum. Já jsem chtěl říct, že hele, jestli tohle napsal prostě v 18, v 19, nebo já nevím v kolikati, tak prostě jo, snaží se být edgy, haha, funny, XD, prostě ale víš, je to kokotský Discord a reálně bys to jako neměl dělat, ale jakože když to bylo před rokem, když už mu bylo 23 nebo kolik, ona měla hraniční poruchu osobnosti, Eva měla hraniční poruchu osobnosti. Důvod, proč spolu nejsou, nevíš ten důvod reálný, těch důvodů bude vždycky víc. Co je na tomhle špatný, jo? Ale za mě, co jsme dneska viděli v tom videu, tak tohle je takový jako slabý čaj, víš? Ale jako spíš, tohle by spíš čekal, že udělá nějaký prostě 17-letý, 18-letý kluk a chlubí se tím kamarádům, než... Poslouchej ty kokotko. ARTEM10X donate 50 korun českých. Na Twitteru. K tomuhle se opat už vyjadroval. Jo. Mike pan teda podal trestní oznámení. Ale víš, co mi jediný, co mě jako vadí, je, že říkali, že těch holek je 10+, že Mike pan říkal, že je kontaktovalo 10+ holek, ale zatím jsme slyšeli jenom dvě holky. Mike tu psal v chatu, já jsem ho neviděl, sorry. A je to první video ze dvou, tak nevím, co bude v druhém videu. Ještě se nějak čekám, že se do toho zamotá Holakis, protože ta na něj dělala storíčka, že cosi, že tam, že jako ví na něj strašný hovna, ale že to asi jako říkat nebude, ale že kdyby to řekla, tak takže jako GG over. Spoděj, user Mike Pan, kouknu. Vy jste normálně lepší, já jsem na Twitchi 11 let a vy jste lepší než já, vole. Ahojky, Mike Pan napsal před půl hodinou. A neměl Mike pan permaban na Twitchi? On streamoval nějak na Twitchi, ne? A pak dostal ban nebo něco takového? Ty budeš další, keď se dozví a čeho si robil s Aziatkami v Americe. Jo, jo. 11 let ve stahu, no. Ty vole, to jsem, kámo. Já jsem normálně mrdač všech Aziatek. Bude lolečko. Já přemýšlím, protože, jako... Já jsem v situaci, kdy... Opata znám dlouho, věděl jsem, že bude mít vysoký body count a jsem to tady říkal, než se to líklo, že podle mě bude mít vysoký body count, ale nečekal jsem, že bude mít tolik aférek s nezletilýma holkama, reálně pokud mu bylo 18-19 a prostě 14-letý holky tam prostě osahává pod kalhotky a bůh ví co, tak je to weird, mega weird a je to PDF. Nevěděl jsem to vůbec, plus ještě tady další údajně, tam samozřejmě, údajně, a plus další věci, jo. A teď já nevím, prostě jako, víš co, já ho znám z Twitchu, ho znám prostě x let, viděl jsem se s ním a měl jsem ho aj rád, jako Dana, chápeš, že prostě jako nevěděl jsem, že tady jako, a teď fakt nevím, jako co mám dělat. Jak se k tomu mám postavit? Komu mám věřit? Co je pravda, co není pravda? Plus pak si jako, víš co, já jsem věděl, že třeba v těch 19-20 byl úplnej kokot na tom hitpointu, ale
A pak jsem si myslel, že já jsem si myslel, že on prochází takovým tím klasickým, hele, v 17, 18 jsem slavný čávo, vydělávám miliony, tak se teď budu 2 roky chovat jak úplný kokot. A pak po 2 letech zjistím, něco jak Mariánek s tím kryptoskamem, že jo, teď mu to všichni odpustili najednou, že udělal kryptoskamy. Protože se začal chovat, ze začátku se Mariánek taky choval prostě jak úplný kokot, že flexil na Čechy, říkal, že Češi jsou nuly a že nic nedokážou a podobné věci a teď najednou prostě, víš co. Tak jsem čekal, že jako, že prostě jako prochází tady tímhletím, že prostě, čo je vysoký body count pre teba, no k tomu se vyjádřím, ale že prostě prochází tady tím, že je zmrt, protože strašně rychle přichytnul, ne každý to tak má, ale někteří to tak mají. Že prostě když přičichneš k slávě a k penězům, tak tě to změní a seš pak zmrt. Ono to je hodně o charakteru, jestli to v tobě je nebo ne, jestli máš jako dobrou výchovu nebo nemáš. Protože já bych řekl, že mě peníze změnily třeba na 10% a sláva a ne natolik, jako jak třeba v té době opata. No uvidíme, co vyjde dál, já se zvědavej na to další video. Doufám, že těch holek, která jako bude víc než 2. Doufáš? Řekni to normálně, Aleši. Co jsi to řek? Já se opravím, ano. Já si teď přemýšlím. Když těch holek bude víc než 2, tak to bude uvěřitelný pro mě, chápeš? Jak já jsem to říkal, je dost možný, že třeba opat se choval k holkám špatně a nějaký holky se prostě proti němu spikly, ale v momentě, kdy to bude třeba víc holek, já jsem říkal, že třeba když nejseš slavný, tak mi přijde, ta prezumce neviny mi přijde v takovém měřítku, že když seš nobody a seš NPCčko, tak když o tobě 2 holky říkají, že se znásilnil, tak už jako vole je to, jako, že ta prezumce viny jako furt funguje, ale u mě jako už morálně padá, chápe, že už si o tom člověku jako začnu myslet, že jako ej, kurva, hoší, tady je něco špatně. Ale u influencera nebo slavného osoby bych řekl, že to je víc těch, protože se může stát, že se prostě proti tobě spiknou někdo, že tě nesnáší holky, že se chováš za holky k holkám špatně, tak se proti tobě spiknou. Jo, protože to se stává ve světě, jo, že jsou holky, které prostě nařknou fotbalisty, že je znásilnili a pak vyjde kamera, pak vyjde jako kdyby záznam kamery, že vlastně ta holka to celý se tapla. Takže proto já jsem zvědavý, jestli těch holek bude víc, oni říkali, že jich bude 10+. Prej. Prezumce neviny pro populární lidi nefunguje nikdy, to je pravda, to je smutný fakt v dnešní cancel době, je to smutný fakt, že prostě když jsi populární, tak prostě v momentě, kdy tě takhle v téhle věci nařkne nějaká holka, tak už je to, už a i prostě legit tvoje reputace musí být top notch, abys to vůbec rozdejchal, aby ti nedali všichni cancel. Tady v České republice se šíří všechno úplně o všech. Slyšel jsem, že všichni mlátí svoje přítelkyně. Hej, já jsem ale úplně v piči, protože já třeba jsem byl 11 let s Eliškou a teď slyším ze všech stran. Tady ten spí s 3 holkama za ráz, tady ta holka se vyspala tady s tím, se svým přítelem a pak se šla vyspat hnedka druhý den s někým jiným. Tady ten je prostě v toxickém relationship, tady ten je prostě, víš co, mlátí tudle, tady tohle. A úplně to na mě lítalo ze všech stran. A znovu nechtěl věřit. A pak jsem se rozešel s Eliškou, 5 roku jsem byl v piči a potom jsem začal jako nějak testovat dating life a ty pičo, jako, hey, asi to nebyly story, co si lidi vymysleli,